že už máme trvalou sněhovou pokrývku a nejlepší je, že vlastně se tady firma hodí 3-4 lodní kontejnery, otevře sypnou servis přímo na parkovišti. Nezávidím to těm klukům, musí to být asi úžasná práce tady v tom mrazu. No ale v podstatě jsou schopni obsloužit celé město, takže zaparkujete auto, jdete si nakoupit a oni vám přehodí gumy. Je paráda. Tak dneska vegetariánské jídlo. No a ty hřibečky nejsou špatné. Toto je nějaký kus zeleniny. To pozbírali asi ještě někde pod sněhem. Ale tohle, co je toto, to vypadá jako, že co zbylo v myčce na nádobí, tak z toho udělali jídlo. A dostal jsem chlebík. No a oni se pak diví, že lidi žerou hamburgery. No ale když, co si máš jiného dát, když ti v restauraci dají tamto? No vidíte, takže to nakonec vyřešíte hamburgerem. No, a venku nám trošku sněží. Je minus 14. Dneska jsme si dali originál steak. Je to zadní svíčková a stálo to nějakých 235 švédských korun a Pepsi ta stojí takových 44 švédských. Tak jo. Jdeme takhle lesíkem do práce. Máme to každý den nějakých 6,5 km. A tohle je asi nejkratší trasa. Jinak musím tam dozadu a pak na tečku doprava. No. Jako teď je světlo, tak jsem to natočil, ale většinu dne je tu tma. Tady máme koníky. Koník a přijdeme z lesa ke koníkům. Tak vidíte, že i ve švédské zimě jsou koně venku. Myslím, že na noc to skladují. Tady vedle v halách, ale jinak jsou furt venku. No a ještě kousek a už tam budem. Takže to vypadá skvělá cesta do práce, každodenní. Tady už mají dneska poplach, uklízečí sněhu. Jinak je to velice dobré ryto tady přes zimu jako brigádu mít uklízení sněhu. Takové jako čisté fitness a ještě vám dají penízky. Dneska do cesta do práce bude zajímavá. Takže pořád nám sněží. Vznikají sněhokupy. No a je kalamitka. Tohle napadlo za 2 dny. A nejezdí autobusy už druhý den. Takže musíme hledat alternativní dopravu všichni. Protože to jednoduše se nestíhá odklízet. Dneska jsem měl asi noční 4x lidí, co uklízeli sníh, aby jsme se vůbec dostali, protože lidi, co bydli nahoře, tak nejsou schopni potom otevřít dveře. Sníh jim to tam nafouká, udělají se zavěje. Den druhý, cesta do práce. Už jsou tu stopy po skutru, ale připadlo tak 30 čísel a není to propružené, takže nevím, jak těch 6 km půjdu. Tak nějak doufám, že se napojím někde na cestu a abych tady šel víc v komfortu. Takže přicházíme na noční, 6,5 km. Dneska trošku fouká, ale pořád se to dá. Jsou takové závěje tady, asi na 2-3 místech to bylo obtížné, takže úplně v klidu. No a dneska nejezdí ani městské autobusy. Takže lidi si berou auta, taxíky, máme na Teamsech takovou skupinu, tak všichni se tam organizují. No a nakonec jsem si říkal, že
jít pěšky je asi nejlepší volba. Celá cesta je osvětlená, jsme ve městě, nejsme nikde u Eskimáku, takže pohoda. Takže zdravím ze své budky a je to půl roku, co jsem začal pracovat ve Švédsku a vlastně po tom půl roce mi došla, jako expirovala mi pracovní smlouva, která mi byla prodloužena pořád přes agenturu, protože firma je taká nějaká pomalá, takže mi to prodloužili o jeden měsíc a půl, v podstatě do 1.1., ale rovnou mi řekli, že když bude potřeba, že mi to prodlouží až do května, ale pak už by to chtěli nějak jako udělat, aby si mě vzala firma. Takže se čeká na firmu, no a důležité je říct ohledně platu, tedy jsou nějaké věci, které jsou uvedené v inzerátu a potom je ta realita. Takže za těch 6 měsíců jsem měl 3 silné výplaty a 3 slabé. Ty slabé byly, protože první měsíc, když jsem nastoupil v květnu, tak jsem pracoval jenom týden a půl, takže za týden a půl moc nevyděláte. Potom byla odstávka letní, to je, když jsem upravoval loď 14 dní, takže zase, protože nemám dovolenou, tak mi nic nezaplatili. No a další slabá výplata byla vlastně ta poslední, protože jsem byl v Itálii a vybral jsem si vlastně neplacené volno, takže proto. To znamená, kdybyste tady pracovali, tak by ten váš průměr byl možná lepší, protože by vás minula ta letní odstávka a asi byste někde netrajdali po Evropě, takže byste mohli dosáhnout vyšší výdělku. Takže to berte jen tak jako průměrně. No a já jsem vydělal teda 341 528 korun hrubého, což je nějakých 14 019 euro. Daně jsem tady platil 22,7%, to znamená, to se mi odvedlo, tak aspoň vidíte, jaké jsou daně. I když ve formuláři, který mi přišel z daňového úřadu, mám 33%, tak asi jsem ještě něco nesplnil, asi jsem neakumuloval dost procent peněz, nebo nevím proč. Čistého to tedy dělá 264 297 korun, což je asi nějakých 10 848 euro. No a v průměru to dělá měsíčně, když jsem to zprůměroval, tak čistého si tady člověk vydělá 44 048 korun, což je v eurech 1808 euro čistého. No a když k tomu připočtete, že vlastně ubytování, v kterém jsem, je zdarma, takže neplatím za elektřinu, za topení, za vodu, neplatím za internet a bydlím tady vlastně zadarmo, no a neplatíte ani cestu do práce, protože to zajišťuje firma, nebo to zajišťovala firma, teď je taková změna, dali nám kartičky, které si musíme dobíjet, to dobíjení stojí nějakých 450-500 švédských korun, ale oni nám to potom zpětně proplatí. Takže pořád je ježdění zadarmo, s tím, že de facto to můžete využívat i pro cestování vlastně tou městskou dopravou v rámci města a třeba i když jedete na letiště, což je zase jako pozitivní. Já teda spíš chodím pěšky do práce a z práce zase jezdím tím autobusem, pokud je to možné, takže to je asi tak dosavadně, co se všechno povedlo a až bude nějaká změna, tak zase se nějak podělím.